Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u podcastu Reflexu, speciální vysílání z 58. ročníku Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Jsem tady já, Martin Bartkovský, a můj kolega Honza Studnička. Ahoj, Honzo. Martine, zdravím tě, 58. ročník, to je číslo. Je to tak, nemůžu tomu uvěřit, že jsme tady na 58. ročníku filmového festivalu. Mně ostatně je teprve 34. A stihl jsi všechny ročníky. Stihl jsem samozřejmě všechny ročníky. Jaký byl ročník číslo 13? Byl to komplikovaný ročník, protože tehdy byl za komunismu nedostatek masa, takže se museli všichni obejít jenom s vegetariánským rautem. To byl rok, kdy v Česku vznikl smažený sýr, to jsem málo ví, ale takhle to vzniklo. Je to tak, potom to bylo zrecyklováno v seriálu Sváťa kuřátko, ale o tom jindy. Proč jsme dneska tady? A dnes jsme tady proto a jsme ve stanu Pilsner Urquell, hned naproti Grand Hotelu Thermal. Je to Grand Hotel? Já bych říkal hotel. Grand Hotel je pub, tohle je Hotel Thermal. Tohle je hotel. Je to Hotel Thermal. Jsme naproti Hotelu Thermal a probíráme zahájení, probíráme otvírací víkend, probíráme filmy a probíráme to, co nás bude ještě čekat v rámci Reflexa a v rámci festivalu jako takovýho. A bude nás to čekat opravdu hodně. Máme za sebou 3 dny. Jaké ty 3 dny byly, Honzo, z tvého pohledu? Byly vyčerpávající jako vždycky 3 otvírací dny festivalu. Je to pro nás novináře je to vždycky takový maraton, je to zároveň odměna a zároveň trest každý rok z těch 58, ale to vždycky, jakoby vždycky to potěší, akorát člověk moc nespí. Kolik to ty si naspal od toho pátku, co si dorazil? Já tady spím v průměru 4 hodiny denně. Zatím to nebylo ani jednou z důvodu večírku, vždycky to bylo z důvodu práce, protože jsme hned ten úvodní den museli zpracovávat nějaký materiály s Viggo Mortensenem, který už teď najdete na webu Reflexu. Aragorn přijel do Varu jako první hvězda. Jak na tebe působil? Viggo, já ho mám strašně rád, jako strašně rád. Mně je vždycky strašně moc líto těch velkých zahraničních hvězd, který sem přijíždějí primárně pro to, aby promovali svůj novej, kinda nezávislý film. Ale samozřejmě my všichni ostatní a naši čtenáři, diváci, posluchači chtějí slyšet o těch legendárních rolích a legendárních filmech, takže se ho všichni ptají na Pána prstenů, on chce hrozně moc mluvit o tom westernu, Dead Don't Hurt, je to tak? Protože tím teďkon žije, protože jestli se nemýlím, on napsal scénář, režíroval, dokonce skládal hudbu. Ano. Jak říkal jeho co-star Solly McLeod. Mladý, ale velice nadějný herec. Viggo Mortensen je otravně talentovaný člověk. Viggo chtěl strašně moc mluvit o svým novým westernu a všichni se optali na Pána prstenů. Já jsem tam na té tiskovce byl. Bylo to hrozně zábavný v tom, že oni si usedli a první otázka: hej Viggo, je to super, že jste tady. Je super, že jste přivez western, je úplně skvělý, moc se mi líbil. Nicméně, slavíme výročí Pána prstenů, tak co byste na tu trilogii řekl? Tak Viggo Mortensen v 1 minutě prostě shrnul, jak se mu líbí trilogie Pána prstenů. Okay. Načež přišla otázka na western a pak přišla druhá otázka. A týpek se ho ptá, co by se muselo stát, abyste se vrátil jako Aragorn. A Viggo Mortensen velice trpělivě vysvětlil, že by to muselo mít skvělý scénář, nicméně rád by všechny poprosil s veškerou úctou k Pánu prstenů, předloze, Tolkienovi, Petru Jacksonovi, že jako dobrý, ale budeme se věnovat tomu filmu, máme omezený čas a mám tady co-star prostě toho filmu, Sollyho McLeoda, pojďme se věnovat tomu westernu. Načež přišel třetí novinářský dotaz, kdy se ho novinářka ptala, a nevadí vám, že se vás lidi pořád ptají na Pána prstenů? Načež Viggo Mortensen velmi slušně odpověděl, vy jste asi nedávala pozor, nicméně, ano, Pán prstenů mi nevadí, ale pojďme se bavit o tom westernu. Což i ty novináři jsou v tom trošku nevinně, protože většinu jim redakce zadají, na co se mají zeptat, co mají přinést a oni musí, když ví, že by neměli. Jenom bych chtěl jako upozornit, aby jsme i my novináři si trošku posypali popel na hlavu. My z Reflexu, nebo žádný, ani já, ani mý kolegové jsme se na to na té tiskovce nezeptali, ale jsme rádi, že to zaznělo, protože jsme to mohli dát do titulku, do článku na webu a přineseme vám nějakou shrnující odpověď i třeba v tom tištěném rozhovoru, který vyjde v příštím Reflexu, který ve čtvrtek vyjde s Viggo Mortensenem, s velkým rozhovorem, který pořídil náš kolega Vojta Rinda, a Viggo Mortensen bude na obálce, takže je to tak, je teprve pondělí a vy víte, co bude na obálce Reflexu. Už ve čtvrtek, čili je unikátní, ještě během festivalu my máme festivalovou záležitost. Je to tak, my teďka natáčíme v neděli a mě vlastně zítra v pondělí ráno čeká conference call do Prahy, kde budeme vlastně lepit tady to číslo, které sem zároveň ve čtvrtek na festival přijede a ještě čtvrtek, pátek, sobotu ho tady budeme rozdávat zdarma, takže druhý Reflex. Ten western Dead Don't Hurt byl zároveň otvíracím filmem festivalu. Je to tak? Ty jsi byl na slavnostním zahájení festivalu, byl jsi na tom filmu? Na filmu jsem nebyl, film jsem neviděl, my jsme si to rozdělili, na film šel kolega Vojta Rinda, bude na to psát recenzi, přinese k tomu ten rozhovor. Já jsem se věnoval zahájení okay. A tomu jsme se ostatně věnovali společně.
Jak na tebe letošní zahájení působilo? No, Červený koberec je vždycky exkluzivní a výjimečná záležitost. Kdo se ti nejvíc líbil? A myslím si, a taky jsem to psal do toho glosáře, který jsme společně dělali, ty z telefonu nejdřív vně a potom zevnitř termálu a já mnohem pohodlněji a lépe. Na pokoji u televize, na pokoji u televize. A vylezla ta, za prvý dámy Geislerovi jsou vždycky jak sobě absolutním pokladem festivalu a jak jsem psal, můžete s tím nesouhlasit, to je tak všechno, co se s tím dá dělat. Černé šaty, flitry. To prostě jako bomba. Nemůžete mít neradi holky Geislerovic. No a potom těsně po Vigovi právě, který vzbudil ohromný ohlas a přijel za ohromnýho aplauzu, podepsal pár fotek, podepsal pár výtisků Pána prstenů a pak přijela trojice a byla tam Hanka Wagnerová, Standa Majer a s nima byl... Petra Nesvačilová. Absolutní královny. Absolutní královny. Návrat krále a královen kompletně a taky na tom aplauzu to bylo strašně vidět, což je na Varském festivalu strašně... Jednak symptomatický a jednak strašně jako milý, že my jsme vždycky vděční za zahraniční hvězdy, vždycky je tady oceníme a máme to strašně rádi, ale reálnými hvězdami Varského festivalu jsou domácí český stars. Jako. A pak takový mikropříběhy. Já mám na Karlovarském festivalu nejradši to, že je to Ačkový festival, to je nejvyšší kategorie, ano. Je hned za těmi hlavními, jako jsou Kán, Benátky a Berlín, tak pak je Karlovarský festival, všichni to tady mají rádi, malá útulná atmosféra. A vy vlastně žijete. Já když jsem se šel ubytovat do hotelu, tak jsem se s tou potkal Geoffreyho Rushe, který je tady letos v roli porotce. Ano. Ale před 2 lety jsem přivezl film, byl oceněn, byl hlavní hvězdou, pohyboval se pouze s ochrankou, měl velmi specificky vyčleněný čas. A teď ho potkáte, jak jde prostě jako starý chlapík takhle tady po kolonádě a manželce vysvětluje a říká jí, drahá, tady jsem prostě před 2 rokama, jsem tady, jsme byli na vynikající večeři prostě a tamhle jsme prostě pili z toho pramene, jo, je to hnusný, nebudem to pít letos, jo, a tamhle bydlíme. A takhle šli prostě jak 2 důchodci, kterými jsou, ale velmi vitálními. Jasně. A prošli kolem mě. Je to kapitán Barbosa ostatně. Je kapitán Barbosa. Mrkli jsme na sebe, ostatně tehdy jsme se viděli 40 minut, absolutně si mě nepamatoval, ale takový už je život hvězd ve Varech, ale tyhle malé lidské momenty se mi líbí. A pak, ano. Velice speciální věc, hned druhý den ráno po zahájení uváděl Jiří Bartoška a celá delegace restaurovanou verzi snímku Stíny horkého léta. 77. rok. Přesně tak, 78 ve Varech oceněno Zlatým globem, máme o tom velký článek na webu, ale těsně předtím, než se to stalo, tak Karel Och pozval celý ten organizační tým na pódium a udělali tam neuvěřitelnou věc. Ocenili pána, který v Karlových Varech skládá mikrofon. Dostal konečně. Konečně dostal ocenění. Já jsem si napsal to jméno. Jmenuje se Petr Folprecht. Je to právník, který od roku 96-97 pokládá mikrofon. Je to člověk, který pracuje jako karlovarský právník. Je to pán, který je v důchodovém věku, už hůř chodí, oholi. Neuvěřitelně vitální, skvělý člověk, velmi zábavný. Byl tady jako dobrovolník, podílel se na organizaci toho festivalu a stala se taková věc, že tehdy skončila ta úvodní delegace a oni pustili film a nechali tam mikrofony. A lidi přesně špatně viděli a první řady začali pískat. A on vyskočil a položil je na zem a vysloužil si první velké ovace ve velkém sále hotelu Termál, když vám tleská 1000 lidí za to, že jste jim umožnili. A odtud se vznikla ta tradice? Odtud vznikla ta tradice a od té doby pan Folprecht od roku 96 doteď, on už je na tom špatně chodí, takže letos už má nástupce, které byly vybráni velmi citlivě. Okay. Protože na tom se hodně spekulovalo, kdo nahradí pana Folprechta. Nejde to, je to fakt ikona toho Varského festivalu. Vyřešili to šalamounsky, vždycky je to dvojice dívek nebo dvojice hochů z řad těch dobrovolníků, z toho stafu, který to tady organizuje, přijdou a položí mikrofony. Ale pan Folprecht symbolicky položil poslední 2 mikrofony, uklonil se, dostal květinu. Ještě předtím, než tam přišel Jirka Bartoška a celý tenhle ansámbl, mu velký sál hotelu Termál 2x leskal ve stoje. A tohle prostě na jiném festivalu nezažijete. Tohle jsou pro mě ty momenty. Moc pěkný. A já jsem ho totiž viděl ještě před zahájením v lobby Termálu a lidi vyklízeli, pozice on šel oholi ve svých kraťacích a koskovaný košili a lidi s úctou ustupovali z cesty, protože on je v podstatě stejnou ikonou toho festivalu, jako je třeba Jirka Bartoška. Jakoby. Jirka Bartoška, ještě k tomu zahájení vlastně celé se to neslo v duchu vzpomínání, nostalgie. Ano. Jiří Bartoška je prezidentem Karlovarského filmového festivalu letos 30 let. V tomhle duchu bylo i to zahájení, velmi netradiční, bratři Cabani ubrali ze své choreografie, kdy většinou tam naběhne
20 až 30 spoře oděných žen, které tam předvedou velmi komplikovanou choreografii, dechberoucí číslo, světový formát. Letos se vzpomínalo video se střihem a na konci naběhly tanečnice oděné ve všech 30 ročnících. Takže to bylo ve znamení velkého vzpomínání. Za mě to byla trochu škoda, protože většinou jsem zvyklý nebo čekám, co Cabani vymyslí. Letos to bylo takové video, vzpomínání, retro, hezké, milé, ale za mě málo. Ona ta ležernost té atmosféry se promítla podle mě i potom do toho tradičního rozhovoru mezi Markem Ebenem a Jiřím Bartoškou, protože probíhala poměrně netradičně, ne na stage, ale probíhala v hledišti. Vedle sobě seděli jako dva kamarádi, si povídali mikrofonu. Byla tam zábavná, podle mě neplánovaná složka toho, že opně seděl Viggo Mortensen, kterýmu překladatelka do sluchátek překládala, o čem si ty dva povídají, a on se vždycky se zpožděním jaksi usmíval nebo uciloval a tak. Ale bylo to v podstatě moc milý. Je to... No, protože diváci jako mají rádi, že jo? Oni se na to jakoby těší. Ty stejně tak... Tím, že ty Cabani ubrali, což... respektive, nemyslím si, že ubrali tematicky, protože vždycky to vystoupení má nějakou velkou message, ať už s ní, jak se divák souhlasí nebo ne, a tady message prostě byla Jirka Bartoška, no, to bylo to ono, jako. To jméno se tady pořád skloňovalo se hodně před festivalem, najdete ho na aktuální obálce Reflexu, která je tady všude k dispozici, jako celý časopis. Všechny z vás, které zajímalo, jak na tom Jiří Bartoška bude, zdravotně, fyzicky, psychicky, můžu vás uklidnit, Jiří Bartoška je na tom dobře, srší vtipem, nonšalancí, humory, small talky. Je to člověk, kterého po Geoffrey Rushovi a Mirku Donutilovi já letos potkávám ve barech úplně nejčastěji. Okay. Pana Donutila jsem potkal na hotelu na recepci, pak jsem ho potkal na kolonádě, pak jsem ho potkal v termálu, Geoffrey Rusha jsem potkal cestou z hotelu, cestou na hotel i v termálu. Jiřího Bartošku potkávám naprosto všude, kam sehnu. On je všude, skvěle oblečen, skvěle vypadá, není unavený. Zatímco já milu z posledního, on prostě stojí a baví se s každými partnery, herečkami, herci, návštěvníky. Říká, samozřejmě, že se s váma vyfotím, pojďte. Jo, král, prezident. Já si pamatuju, že kdysi v nějakém rozhovoru, ale léta zpátky, Jiří Bartoška říkal, že Karlovarský festival je jako balvan. Míněno, ty ho musíš vší silou s pomocí kohokoliv, koho dokážeš sehnat. Vytlačíš na vrchol kopce a na začátku toho července ho pustíš dolů a už se s tím jaksi nedá nic moc dělat, prostě musíš sledovat. A on podle mě se valí s tím šutrem, jako ve vždycky. Jo, mám pocit, Jirka Bartoška se tady valí celým festivalem. Oproti loňskému ročníku, kdy na tom nebyl zdravotně úplně nejlíp, měl málo sil a i přesto tady několikrát byl, tak letos je skoro všude. Fakt není události, kde by prostě nebyl. Dobře pro něj a dobře pro nás. Další věc, která je taková ikonická tady ve Varech, je počasí. Proto jsme i tady, v tom stanu, protože je to místo, kde neprší. Pokud nás sledujete na videu, tak můžete vidět, že za námi je zataženo. Po třech dnech, kdy tady byly 40 vedra a vy vždycky jste v tom black tie obleku přešli 10 metrů, kdy vám bylo dobře a pak jste se hodinu potili, než to přestalo, tak dneska je první den, kdy se zatáhlo a kdy přišel opravdu brutální slívák, jak se tak říká. Je zajímavé, nebo pojď mi říct ty, jako rozený člověk z tohohle kraje, ano. Jako člověk prostě z Vyškova. Z Krušnohoří? Z Krušnohoří. Myslíš Horní Slavkov? Horní Slavkov. Já vím, že se to jmenuje Slavkov jako... reprezent. Já vím, že se to jmenuje jako ta věc u Brna. Ale je to... Horní Vyškov, Krušní horách. Ale je to ta věc u Karlových Varů. Tak... Pro mě typické festivalové počasí, přijedeme, je vedro a neboleje. Nic mezi tím. To je naprosto typický Krušnohoří. Úplně původně se tomuhle kraji, jak si od 10. století dál říkalo, buď les, anebo temný les, tady jakoby není. Potom se tady těžil cín, takže to bylo jaksi Cínohoří a potom jsou to jako Krušní hory od té doby, protože skutečně to, co vidí všichni ten týden během Karlovarského festivalu, my máme jenom dva módy. A to je to, tady je hnusně, jako konstantně hnusně. A nebo udeří jaksi příšerný vyprahlý vedra, kdy se horký vzduch vlní nad asfaltovým chodníkem a tak dál. No, je třetí den festivalu, ne. Zažili jsme oboje. Zažili jsme oboje, no. Mělo by to pokračovat tady v tom mírnějším duchu, uvidíme. Kromě toho návštěvnost, lidi to neodradilo. Já mám pocit, že letos je tady asi nejvíc lidí, co jsem kdy viděl.
Vážně si to myslíš? Myslím si to, protože jsem několikrát šel cestu Thermal Pub pěšky a myslím si, že letos se teda prodírám úplně nejvíc. Je pravda, že je narváno hodně hustě. Já jsem měl pocit, že možná nejvíc, jak jsme říkali, já jsem místňák, já jsem viděl festivalů hodně. Mám pocit, že úplně 58 ročníků. To nejbohatší byl ten po covidovej, ale možná to bylo prostě jenom tím, že jsem nebyl zvyklý na to, že jsou tři lidi pohromadě na ulici. Nejvíc lidí prý bylo loni. No. Jsem slyšel. Že byl ten opravdový po covidovej ročník. Že opravdu od covidu, takhle, po covidu, to přešvihlo před covidový rok. Jasně. A od té doby už to jenom roste. A mám pocit, že to každý rok se trochu narůstá a že ty úzké uličky varů už přestávají stačit. Krásné město, úzké chodníky, do toho partnerská auta, která se mějí na kolonádě, kdy dveřmi vlastně drkáte člověku do jeho předražených těstovin na kolonádě a druhými dveřmi zase zavíráte dveře obchodu s obuví. Tak takhle vypadá cesta mezi Termálem a Bubem v autě. A nebudete po té druhé straně, po té kolonádě, kterou si občas některý z partnerů zavře, takže vy tam jdete prostě úzkou chodbou. No, tak, no. No to jsou vary během festivalu, pokud se to samozřejmě vidět vary, pro nevypadá to takhle vždycky, pokud se to obdívat architekturu a prázdní ulice, můžete zkusit mimo jiný festival. 360 dní. Ale byla by to velká škoda, protože tohle je ten týden, kdy vary vykvetou do toho úplně nejlepšího, co dokážou nabídnout. Jako. Je to tak? Si pamatuju, jak Russell Crowe loni téměř plakal ze stage. To bylo hrozně dojemné. Jako. No, protože mu slíbili, že si tady může zahrát. Podle mě Russell Crowe, vždycky, když ho někam pozvali, říkali, a může si tam přivést tu svoji kapelu? A všichni, kámo, ne, jsi doslova gladiátor, přijdeš, stoupneš si na stage a řekneš, že chceš svobodu. Are you not entertained? Jestli se lidi dost nebaví, přesně tak. No, což mimochodem, ale tím trpí takový herci, kteří mají kapelu, a tě nemyslím původně, Richard Krajčo ne, ale lidi jako Russell Crowe nebo Billy Bob Thornton, tím trpí velice často, že jejich hudební kariéru, kterou oni často berou velice vážně, nikdo z diváků a novinářů nebere dostatečně vážně a Russell Crowe tu možnost zahrát si před Termálem pro vážně velké množství lidí a bral jako velkou poctu a taky se to strašně užil tenkrát. Pro mě největší hudební zážitek, tady byl Tim Robbins. Okay. Doufám, že to jméno říkám správně. Prostě chlapík z Vykoupení z věznice Shawshank, který tady byl 6 let zpátky, tuším, přivezl si kapelu a zahráli malý komorní koncert v divadle. A oni mají irské písně. Aha. A já jsem tam měl husí kůži od začátku do konce, bylo to nádherný. Pak jsem se vypravil do vinárny Bokovka, to trochu zapít, která se nachází vlastně pak Bokovka, ano. Nad tím divadlem. Další ikona Karlovarského festivalu. A když jsem odešel na toaletu, tak vedle mě stál Tim Robbins. Oh. Je to tak, což když se dostaneme oklikou k letošnímu ročníku, stojím já na toaletě a muž vedle mě mi říká, vy jste Martin Martkovský, šéfredaktor Reflexu. Já říkám, je to tak? A on, pardon, že takhle u pisoáru, ale nedalo mi to. To jsou ty malé varské příběhy. Líbí se mi, jak to prostě opisuje kruh, jak se tady vlastně potkáváme na záchodech. Já si myslím, zkuste si tohle v Cannes. To se vám nepodaří, i když... Nebo v Berlíně. Ne, že bych se nechtěl u pisoáru setkat s Evou Green, to bylo samozřejmě fenomenální. Já bych se s ní rád potkal kdekoliv jinde možná. Ale i u pisoáru. Každopádně, zmínili jsme nějaké hvězdy, kromě Barťáka, Iva Janžurová. Iva Janžurová s filmem Janžurka. Je to tak. Steven Soderbergh přijel, režisér Dannyho Barťáku, přivezl film o Kafkovi, který tady natočil v Praze v 90. Celý ho přestříhal, vypustil 20 minut, je to prej úplně něco jiného. Já jsem to neviděl, ale bude to hodně cinefilní zážitek. Soderbergh je pro mě jaksi filmářská ikona, protože on má takovou tu nezávislou školu, on se snaží si co nejvíc věcí dělat sám a Dannyho parťáci jsou v podstatě o tom, že on a jeho pár kamarádů si natočí jaksi nezávislý film, každý dělá to, co umí a pak to na závěr jako klapne, takže každý jeho film je prostě požitek, pokud ho vnímáte, takže je o filmařině. Ale myslím si, že Stevenu Soderberghovi se stane to, že on někam přijede, přiveze tam přestříhaného Kafku a všichni. A jaký to bylo mít toho George Clooneyho a Breda Pitta v tom hotelovém pokoji? A jak tam Brad Pitt pořád žere v každý skurvený scéně celý trilogie, to je váš nápad? Nebo a Soderbergh řekne, on žere v každém skurveném filmu, je to jeho fetiš prostě. Vy když podepisujete Breda Pitta, má doslova klauzuly, jednak, že může být jeho žena na natáčení, ať už Jennifer Aniston, nebo Angelina Jolie, nebo někdo jiný. Když se natáčela Troja, tak museli cheeseburgery vyřazovat ruky, jakoby. Ne, on právě proto bouchal do toho Hektora takhle z vrchu, protože zjistil, že má zaštít
Fiurem schovaný menism z fast foodového řetězce. Proto se Fury jmenuje Fury, protože v německých tancích je schovaný steak. Tam mu řekli, že tam jsou karibusty. A on, dobře, pojďme všechny rozstřílet. Jako. To je na to. Co tady ale ještě čeká návštěvníky, pokud budou chtít vidět program Reflexu? Pokud budou chtít vidět program Reflexu, samozřejmě hromada toho se odráží na sociálních sítích, takže vidíte hromadu doporučení, děláme a vždycky, no téměř obden děláme sérii filmových doporučení, takže pokud nevíte, já dělám, že pokud nevíte, na co si zaskočit, můžete se dívat na Instagram Reflexu, uvidíte mě a Terezu jako hodinu dějepichu, jak děláme kvíz na téma Campari, taky na Reflexu. No ale hlavně tady máme na Campari stage vystupujeme, nejenom my jako hodina dějepichu, to je pondělí 11. dopolední, úterý 11. dopolední a my spolu už my bez spolu. Terezy ve čtvrtek nebo v pátek. Je to tak, profesor Studnička a egyptolog Bartkovský. Je to skutečně erudovaná debata a budeme... Nevím, jestli slyšíte teďka hluk za námi, ale je to proto, protože přijíždí delegace na Červený koberec. A je to? Je to delegace, no, nevím. Je to nějaká delegace. Je to nějaká delegace, jsou to herci, mají nádherné šaty, je tam žena v červeném a muži v černém, jak už to tak ostatně bývá. Je to jako Matrix, akorát před termálem. A prší. A takže zpátky, no a my červená mě přivádí zpátky k reflexnímu programu. A my vystupujeme ve čtvrtek nebo v pátek? Ve čtvrtek. Ne, v pátek. Máme program na sociální sítích i na webu. Podívejte se na to. A budeme, máme tady toho fakt hodně. Budeme probírat tady s Martinem rozdíly a schody, klady a zápory dvou filmů, které se jmenují stejně. Je to Jan Žižka od Otakara Vávry 1955 a Jan Žižka z roku 2022 od Petra Jakla. Já jsem úplnej dement a já ho potkal třeba hodinu zpátky. Jakoby. Ale to jsou vary. A malem jsem se roztek, protože ten člověk je můj hrdina. Jakoby. Že tohle je Asterix... Ještě teď Honzu bolí za krkem, tak jak se na něj musel dívat, protože ten člověk má 13 nahoru metrů. Nahoru a potom dozadu, protože jsem ho sledoval ještě hodinu potom. Kromě hodiny dějepichu je tady taky podcast Poprask. Měl už první vystoupení s Alenou Dolákovou, potom mají jako hosta taky mě a Janu pak Patočkovou z časopisu Vogue a zavřou to celý s Honzou Cinou. Taková speciální podcastová série. Měli jsme tady Prostor X, ale to už neuvidíte, to už uvidíte jenom jako záznam na webu. A kdyby vám ani tohle nestačilo za Reflex, tak máme Reflex Backstage. Je to tak? Což je takový unikátní zvláštní koncept. V prvním patře termálu, hned u výtahu, naproti schodům. Hned u záchodu a najdete naproti schodům jednak naše zázemí, kde se dělají rozhovory, kde se píšou články, kde my s Terezou připravujeme vystoupení dějepichu. Je to takový, je tam kožešina, jsou tam červený světla, je tam proseko, je tam pivo, je tam nějaký občerstvení, tam můžete přijít, pobavit se s námi a hned vedle je fotostěna, kam si vlezete za tu průhlednou fotostěnu a můžete se vyfotit na obálce Reflexu a pokud to uděláte, nezapomeňte nás označit. Já jsem mezi tím zjistil, co je to za delegaci. Je to delegace k filmu Mord. Okay. To je český film, debut, který pojednává o tradiční české zabíjačce. Jmenuje se to, myslím, Our Happy Pig Slaughter Day, okay, nebo něco takového v angličtině. A je to film, na který míří prezident Petr Pavel. No. A jestli my jsme tady v Reflexu pro něco, tak jsou to tradiční hodnoty. Jako je zabíjačka? A politika. A politika. Já jsem se s Petrem Pavlem potkal krátce předtím, než jsme se vydali natáčet tento podcast. Prezident zamířil do Karlových Varů už po druhé ve své funkci. Po Miloši Zemanovi je to opět návrat ke kořenům, protože Václav Klaus sem jezdil. Jasně. Václav Havel sem také občas jezdil, i když tam měl takové intermezzo na začátku s festivalem Golem, ale to už je dávno zapomenuto. Dáša Havlová sem často jezdí, Lívie Klausová. Ostatně byla právě jednou z králů Červeného koberce i letos, Dáša Havlová. Je to tak, Havlová. To se mi líbila nejvíc. To jsem zapomněl tehdy dodat. No a Petr Pavel sem přijel a kromě toho, že navštívil několik událostí, potkal se s lidmi, mluvil s nějakými filmaři, mluvil s Jiřím Bartoškou, prezidentovi. Tak se potkal i s ukrajinským filmařem, režisérem Olehem Sencovem. Velmi zajímavý člověk, režisér, který vlastně od roku 2014 natáčí velmi sugestivní, realistické dokumenty o tom, co všechno Rusko páchá na Ukrajině. Teď má nový film, který jsem do Varů přivezl, který obsahuje záběry z jeho GoPro kamery na přilbě, kterou si omylem zapl. A vlastně tím vznikl film nebo dokument absolutně nehraný. Oleh Sencov totiž narukoval do armády, bránil před ruskými invazními vojsky svoji vlastně zem a do obličeje mu vybuchla puma z granátometu, takže on je zraněný.
je to válečný raněný veterán, zároveň stále filmař, který zároveň na té frontě natáčí. Příběh jako hrom, přijel v tradiční ukrajinské vyšívance, pokecal s Petrem Pavlem o podpoře Česka na Ukrajině a pak se spolu rozešli. Petr Pavel řekl, že to bylo moc příjemný a že už se těší na film. Že Petr Pavel byl strohý, tak jak jenom voják umí být. Jako. My jsme se ho zeptali, o čem se bavili, a on řekl, bavili jsme se o pomoci Ukrajině. My říkáme OK. A půjdete na ten film? A Petr Pavel řekl, nepůjdu, jo, protože Oleh mi ukázal nějaký záběry, ale na film nejdeme, protože jsem tady s manželkou Evou a myslím si, že by si to úplně neužila, ten film, protože je hodně sugestivní, jasně, hodně opravdu ukazuje tu válku tak, jak je to potřeba ukazovat, to protože i stále tady žijou lidi, kteří věří tomu, že se tam nic neděje, nebo že to je celé hrané, nebo že ti lidé, kteří prchají proto, že vlastně se tady chtějí mít lépe, že tam žádná válka není. A na to se ho novináři zeptali, aha, super, a na co berete manželku? A on říká, na film Mord. Takže tohle byla ta chvilka s prezidentem. Jo. Ještě si řekneme největší zážitek, Honzo. Jaký jsi měl zatím největší zážitek? Já jsem si myslel, že budu obsáhle a konstruktivně a trošku subverzivně mluvit o tom, že ohňostroje jsou pořád super a neměly by se zakazovat, protože jsem si ho užil, ale já jsem před 2 hodinama potkal pana Jákla a jsem pořád trošku v prdeli. Protože on je velký a krásný, natočil film o Žižkovi a vy jste není nikdo nešel a všichni jste a viděl jsi film o Žižkovi? Že co? Viděl jsi ten film? Jako Jana Žižku 2022? No. No jistě. A jako? Mnohokrát. Bude to velmi zajímavý podcast. Bude to velice zajímavý podcast. Protože já si myslím, že je to strašný, ale... Je to vážně bomba. My jsme tady k tomu natočili několik rozhovorů, fakt jsem to hovoril. Já jsem dělal malý rozhovor s Petrem Jáklem, kolega Vojta Rinda, velký rozhovor s Petrem Jáklem. Si pamatuju. Tak ono to na tom Varském festivalu žilo jako viděl zadulec. Ben Kristoval jako kumán prostě. Fantastická volba castingová. No, bude to opravdu. Přijďte. Můj největší zážitek byl, přijel jsem na hotel, byla 1 hodina okay. A já říkám, dobrý den, rád bych se ubytoval, oni říkají, váš pokoj bude až ve 3. Já říkám, ale já se musím připravit na zahájení, my tam máme spoustu práce, nemohli byste mi dát jiný pokoj? A oni říkají, ne, my už to máme rozdělené na lidi, váš pokoj bude ve 3. Tak jsem si tam tak jako sesunul, načež přichází Miroslav Donutil a říká, já bych se rád ubytoval. A recepční na mě koukne, protože víme, co teď přijde. A recepční mu říká, váš pokoj bude ve 3. A já, protože jsem slyšel... Já jsem říkal, že ta historka končí tím, samozřejmě pane Donutil. Ne. Řekli mu, váš pokoj bude ve 3. A já, protože znám, nebo slyšel jsem nějaké historky o panu Donutilovi, jeho vznětlivosti a prchlivosti, tak jsem čekal stropenou scénu, víte, kdo já jsem. A pan Donutil řekl, a nemohli byste mi dát nějaký jiný pokoj? Načež recepční mu řekla, ne, už tamhle panu Bartkovskému jsem řekl, že ty pokoje jsou rozdělené na lidi a bohužel vám nemůžeme dát jiný pokoj. A pan Donutil řekl, výborně, dojdu se naobědvat. Počkám v Bechersbaru. Vyzvedněte mě za 8 hodin. Tahle historka má 2 neuvěřitelné momenty. K Miroslavu Donutilovi se chovali jako k normálnímu člověku a očividně Miroslav Donutil není tak vznětlivý, jak jsem si myslel. To je dobrá zpráva pro nás všechny fandy jeho herectví, takže protože já mám rád Martina Donutila. To je jeho syn. Ale to nevadí, ten je jaký dobrý. Miroslava Donutila. Je to Miroslav Donutil, Perišky, problém s Martin Donutil, výraznější nos, nějaké jasně. Mladší role. Tak jo, tak tohle byl festival v Karlových Varech. Doktor Martin, to mě zmátlo. To už neomluvíš, prostě hlavně, že jsi viděl Petra Jákla. Jinak zůstáváme stále profesionální, vypili jsme pouze polovinu piva, za které děkujeme partnerovi oficiálního piva Karlovarského filmového festivalu Pilsner Urquell. Což jsou nejlepší bublinky na festivalu. Je to tak, takže na zdraví, na další týden, který tady vydržíme, přežijeme a užijeme. A na další podcast se můžete těšit kdy? Koncem týdne vám to shrneme, co jsme tady zažili od té doby, co jsme se viděli naposled. Takže na zdraví, na zdraví. A český film. A co pamatuju z minulých ročníků, jak se to jmenuje, jak se to říká, je to filmy se točí, pivo se čepuje. Pivo se čepuje. Na zdraví. Mějte se.